Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska je to po hodně dlouhé době video Ptej se Louny. Takže já budu číst, jelikož se mi nahromadily otázky na Ásku a mě už to nebaví vypisovat a furt se ptáte na to samý, mně přijde. Takže vyberu nějaké otázky, které použiju teďka tady v tom videu. Mně to přijde prostě rychlejší odpovídat takhle, než psaním, protože to se mi nechce třeba vypisovat a mi to tam leží měsíc, no. Jo, takže nějak tak a mám tady 54 otázek, nebudu odpovědět na všechny, jen nějaký, co vyberu. Tak jo, takže první otázka, ahoj, proč jsi šla právě na hotelovku a jaké byly tvé další přihlášky na střední, kdyby jsi mohla vybrat, šla bys na hotelovku nebo na jinou školu? Na hotelovku jsem šla z toho důvodu, že jsem nějak netušila, že vlastně tam budu obsluhovat a vařit. Prostě to jsem se trochu sekla, jsem myslela, že to bude spíš něco zaměřený na ty hotely, třeba víc s recepcí nebo tak. Ten můj obor hotelnictví, ale nakonec to byla úplná katastrofa. Podávala jsem si přihlášku ještě na kosmetičku s maturitou, tam mě teda taky vzali, ale bylo to dál než prostě ta hotelovka, takže to vzdálenost u mě hrála velkou roli, i když to bylo jako, no tak jako vyberte si 3/4 hodiny cesty, 10 minut cesty, jo, takže mě se to právě nechtělo takhle moc dojíždět, takže proto jsem šla na hotelovku a nevím, no, možná bych zvolila jinou školu než tu hotelovku, to byl takový zásek, no. Tohle mažu. Viděla jsem tady u tebe ten biohar, já jsem se ho nedávno pořídila, ale nějak z toho letáčku nemůžu vyčíst, jak se vlastně má používat. No, já jsem ho používala nějak, takže nanášela jsem ho večer, teda každý den. A vždycky jsem to tak masírovala do té hlavy a nechala jsem to prostě přes noc v pohodě, nemusela jsem to pak umývat. Normálně každý den jsem to používala, nemastí to vlasy. A podobu aspoň, no, aspoň já jsem to používala prostě v kuse třeba 3 měsíce tahu, když píšu třeba, že to pak stačí jednou za měsíc, což mi přijde teda docela málo, takže pro větší úspěch mě to teda takhle fungovalo, že jsem to používala právě takhle každý den podobu těch aspoň 3 měsíců a fakt ty vlasy povyrostly jak z vody. Z vody, co to je? Jo, po rusky, ne? A když zase budu nějaké outfitové video nebo nechtové? Jo, no, nechtový asi ne, spíš ty nechty budu teďka dělat spíš formou článku, protože já nevím, jak bych tady s tím foťákem právě točila ty nechty. S mobilem mi to nejde, mě ty videa z mobilu nejdou najednou do toho programu, kde upravuju videa. Takže nechtový nebudu a outfitový, já na to vždycky zapomenu. Takže když odcházím, tak se rychle obleču a padám a pak prostě nemám šanci to natočit. A teďka v zimě prostě jako nosím hlavně svetry, spíš mě baví točit ty letní, protože to mám takový, nevím, takový mě to přijde hezčí, než tady to, když jsem budu navlečená jak pumpa. Takže nějak tak. Byla jsi někdy u chirurga? Nebyla. Nějaký outfity. Jo, tady zase něco o tom biohvaru, tak na to už odpovídat nebudu. Tady toho je hrozně moc takový labony občas. Ježiš. Kudně, ty. Jaký velmi otázky přijde. Pokládejte mi nějaký normálnější. Chtěla bych koupit přítelovi nějaký balzam na rty, poraď mi prosím, jaký. Já myslím, že Balea má nějaký, dokonce jako pro muže, tak asi tam, no, anebo možná jsem viděla i od Labela něco. Já fakt nevím, jako.
Tak ne, možná tam se podívej do drogerky, určitě něco najdeš. Prosím tě, ty moje zkušenosti s nakupováním na Zoeva.cz, tak bych se chtěla zeptat, jak to, že když chci objednat například platbu čínským Metallic Stones, tak to nejde a u spousty těch produktů není tlačítko koupit, takže nevím, jak to mám objednat, moc krát děkuji za odpověď. A myslím, že možná, že to třeba zrovna nemají na sklad, jak to nejde třeba objednat, nebo už to mají stažený z prodeje, že jim to prostě došlo. Já nevím, jako já jsem tam nakupovala akorát jednou. A to bylo v pohodě, šlo to koupit. Tak stačí se podívat, jestli to třeba možná nemají sklady, víš. Zkusím třeba napsat, pokud ti to pořád nejde. Kolik za měsíc utratíš za drogery? Já nevím, podle toho, co vždycky potřebuju, no, jinak tak... Tak 200 ani ne. Jakdy? Když se mi něco chce koupit, když se mi něco líbí, tak si to koupím. Ale teď moc právě neutrácím zase nějak moc.